Na druhý den ráno, na okraji vesnice kmene Black Rock. Není teď vhodná doba, abys mi pověděl o druhé fázi plánu, Liču. Zajisté. První fází plánu krále Ličů bylo seslání pohromy, aby zprovodila ze světa každou skupinu, která by se mohla postavit příchodu Legie. Třeba vojsko Lorderonu a elfové. Přesně. Ve druhé fázi se skutečně vyvolá pán démonů, který invazi zahájí. A co budeme dělat teď my? Nedaleko odsud mají orkové z klanu Black Rock svoji osadu a v ní uchovávají funkční bránu démonů. Potřebuji ji, abych mohl rozmlouvat s pánem démonů a abych od něj dostal další pokyny. Tak, máme tady naprosto jasný úkol zničit orky. No a máme k tomu k dispozici... Pohled, Frostwyrm. Tito nemrtví draci jsou oblíbenými mazlíčky krále ličů. Tenhle by nám měl dobře posloužit. No a máme k tomu k dispozici Frostwyrmy, což je naprosto ultimátní jednotka pro nemrtvé. Přemýšlím, odkama na nás, no, pravděpodobně na nás budou útočit jenom tady z téhle strany. Takže vezmeme akolitu. Podřídím se vaší vůli. A vyčureme nějaké ty ziguraty. Bude mi potěšením. Ano, pane. Zároveň vylepšíme hlavní budovu. Kde má být prolita má krev? Můžeme se podívat, co potřebujeme. Potřebujeme vlastně obětní hrob. Což... Ten už máme tady předpřipravený. Legie vyslala mrtvé, aby nás vyzkoušela. Vítězství klanu Black Rock. A vy no. Jedině my, orkové, jsme skutečnými služebníky plamené Legie. Ti potvory tady. Mrtví jsou slaboši. Útočí. Nečistí. Tvůj lid svůj úkol nesplnil, primitive. Musí být proto stejně jako ty smeten z tohoto světa. Chci říct, že orkové mě trošku překvapili, že zautočili z druhé strany. Čarování dokončeno. Čarování dokončeno. Naštěstí máme tady dost létajících jednotek, jak bychom dokázali rychle reagovat. Na druhou stranu... Můj život za Nerzhul. Kolita doběhl až sem. Bude mi potěšit. Takže tady prostě... Pustil tlustou knihu. Je kouzelná. Je to breviář tradic démonů. Jeho druhové je bez pochyby uměli dodržovat. Když jsem se už s těmito orky vyznávajícími démony setkal. Jak se k tomu všemu vůbec dostali? To je, mladíku, předlouhá historie. Teď bude stačit, když ti řeknu, že jim už Legie není nakloněna. Tak, samozřejmě všechny zikuraty upgradeneme. Stanu se vašima očima. Aby... Stanu se neviditelným. Aby stříleli. Vše prohled. Máme tady naši neviditelnou... Pohleďte. Průzkumnou jednotku, kterou jsme podívám se na to. Měli už v první misi, takže... Čarování dokončeno. Stanu se neviditelný. Můžeme proknout, co kde je. Podívám se na to. Tady vidíme ty jednotlivé nepřátelské, řekněme, báze. Základny. Pohleďte. Tak, tohle by mělo stačit. Tady na černou citadelu potřebujeme oltář temnoty. Vaše přání, pane. Takže postavíme... Ne chrám prokletých, ale oltář temnoty. Tady nelze čarovat. Je. Můj osud je spečetěn. Tak. Co mám odhalit?
Tím pádem vše budeme moct postavit Frostvirmy. Podívám se na to. Stanu se neviditelným. Stoku nalejím. Je hotovo. Vše prohlédnu. Stanu se neviditelným. Tak jinak máme tady nového hrdinu, a to Keltuzáda. Když už jsme si ho oživili, tak už ho můžeme i používat, ale... Co zase? Konečně. Nevím, jako jestli tohle nebudu už hrát mojí klasickou nemrtvou strategií. Postavit... Ajda, máme rudého draka. Můj zrak. Dokonce tady můžou ty rudé draky dělat, což oni jsou potom dostatečným protikladem k našim Frostvirmům. Dokončeno. Stanu se neviditelným. Ale vzhledem k tomu, že už tady můžeme postavit černou citadelu. Tady máme poškozenou budovu, tak ji dáme opravit. Asi to udělám klasicky, postavím hromadu Frostvirmů. Udělám jim plný upgrade a pak nepřítele smetu z povrchu zemského. Tohle případ spíš... Bezvěrci prolomili naši obranu. Tohle případ spíš je z povrchu... Azerotského. Tak, samozřejmě pro Frostvirmy platí tady ty druhé upgradey. Můžeme vidět, že tady orka. Vojska jsou napadena. Můj život zanedbán. To není Orgon, to je troll. Tak si celkem dává. Akorát nám skoro zničili věž. A jo, tady nám spadla nějaká ta knížka. Což tady z jejich těch hrdinů by ty knížky měly padat. Sloužit. Tak, populační limit máme na maximu, to je v pohodě. Tady, když nám vytěží ty stromy, tak... Podřídím se vaší vůli. Tady ho budou moct chodit. Můj osud je smečtěný. Aspoň takhle trošku zaplácnout. Mám jediné přání. Sloužit. No tak, opravuj. A jo, mně došlo tak dřevo. Tak bude vykonáno. Tak šup. Výzkum byl dokončen. Gůlové by mohli na to máknout. Můj život za Nerzhul. No a je pravda, že ty svoje gargoyly jsem tam obětoval. Stejně tak, jak můžu tady obětovat tady pavoučka. Kde má být prolita? A vůbec všechny jednotky, protože... Naše vojska jsou napadena! Ale vidíme červování, například ty červené draky. Červování dokončeno. A je to schválně, abych si prostě uvolnil populaci. Tady mi nikdo poroučet a nebude. Díky tomu mohl postavit víc Frostvirmů. Můj zrak je vaším. Tady děláme takový průzkumný katapult. Naše vojska jsou napadena. Sný zhoř. Jak by řekl Minecrafták, zhoř a ochrň. Vidíme, že tady víceméně máme objevených všech pět táborů orků. Bezvěrci prolomili naši obranu. To těžko, neprolomili, ale snaží se o to. Vaše přání. Tak a hlavně už mám tady černou citadelu. Což znamená... Kde má být prolita má krev? Můžeme potvořit. Potřebujeme další dřevo! Což znamená, že potřebujeme další dřevo, okej. Okay. Okej, okay, dobře, potřebujeme dřevo.
Což znamená vytvořit další. Tak ze dva gůly. Teoreticky tady ta jejich zuřivost by se hodila, protože by se budou pohybovat rychlejc. A díky tomu budou rychlejc to dřevo nosit. Tohle taky potom vynaleznem. No. Vaše přání, pane. Kde má být prolita má krev? Jakmile, jo, teď už to dřevo máme, takže postavíme tady. Můj osud je spečetěn. Postavíme tady hřbitov. Chvíli budeme čekat. Než se vyčaruje. No a potom uděláme jednotku mrazivých vrmů. Vylepšíme je i na tady ten mrazivý dech. Což je skvělá věc, protože přerušuje veškerou činnost budov. Včetně střelby věží. Teda myslím, že to přerušuje střelbu věží. A je to skvělé v tom, že když trošku rozdělíte potom ty svoje vrmy, tak dokážete zablokovat nepříteli výrobu v základně, což je taková ta věc. Co mě v minulých misích strašně štvala. Protože vy jste na ně útočili a oni si dovyráběli jednotky. Tak tady vidíme začarovaný zlatý díl, že má ještě 12 000 kousků zlata. A vlastně tady ti stínové jsou taky jako nová jednotka. Nedělají se tak, že by se vyrobili. Ale když vyrobíme jednoho akolitu, a můžeme si to ukázat. Stojí 90 zlata a jedno jídlo. Potom tady za obětování, kdy... Čarování dokončeno. Kdy potom to stojí ještě další jedno zlato. Dokonce i dojde. Chvíli trvá, než... Můj zrak je vaším. Chvíli trvá, než ho obětujeme. Ale jakmile se to povede. Co má odhalit, se vrátil. Tak máme další stín. Pohleďte. Já ty stíny využiju tak, že je tady plácnu na příchodové cesty. Budou mě dělat takové předsunuté hlídky. Vidíte, jsou další rudí draci. Můj zrak je vaší. Někdo by teda mohl namítat, že v době, nebo že jako jak to, že červení draci patří orkům, ale je to proto, že právě klan Blackrock pomocí své temné magie se podařilo mu zotročit některé červené draky. Ono, myslím, že kolem tady těch červených draků a orků je i knížka. Potřebujeme další dřevo. Kdybyste po mně chtěli, jak se jmenuje, tak vám to určitě takhle z hlavy neřeknu. Pohleďte. Tady jsou nějací trolové. Bezvěrci prolomili naši obranu. Se na to. Potřebovat na krvi. Tohle bylo nějaký jako silný útok, nebo co, jako že mě zničili věž? Vaše přání. Bude mi potěšení. Jako to, že mě zničili věž, mi až zase tak nevadí, ale... Vadí mě, že jsem to nějak jako nezaregistroval tím, když jsem tady šoupal s tím stínem. Můj zrak je vaším. No nic, necháme ho někde tady. Stanu se neviditelný. A hned jak po strašně dlouhé době se nám vyrobí věrmové, tak pak teda mám jediné přání. Děláme nějaký finální útok, kterým snad všechny smeteme. Výzkum byl dokončen. Tak a ještě jeden výzkum, ale prostě potřebujeme na to dřevo. Jak mám takový pocit, že tady věrmové snad ani nic vtipného neříkají. Ale můžeme to zkusit.
prostě virmové nejsou zrovna vtipná stvoření. Ale i ty stíny by mohly mít nějaké dobré hlášky. Akorát na to ještě tady si naklikáme jednotky. OK. Naklikáme jednotky, abychom měli. Stanu se vašima očima. Co mám odhalit? Můj zrak je vaším. Jsem pouhým stínem minulé bytosti. Co vykonám ve smrti, to se odrazí na věčnosti. Sama smrt je odměnou. Asi prožívám krizi uprostřed smrti. Nedostal jsem žádné tělo. Jsem neviditelný, plynný a smrtící. Co mám odhalit? Tohle je přesně to, proč jsem ten stín umístil. Dokážu zareagovat. Kde má být prolita krev? Ještě někdo? Ne? Výzkum byl dokončen. Zkusíme tady smáhnout ty draky. Hlavně toho velkýho, to bude asi nejvíc bolet. Nicméně tady máme maximální výzkum. Potřebujeme další dřevo. Se stáhni do základny. Protože nebylo by dobré o ty virmy přijít, přece jenom se vyrábí dlouho. Teda vyrábí, no, ono říká dvojně. Jaké tady. Jakože. Co zase? Jakože živé bytosti, i když ona je to spíš nemrtvá bytost. Že se vyrábí, je takový divný. Ale podstatně, že tady z dráčka padly útočné drápy, takže. Arthas si je může vzít. A zvýší mu to útok. Tady už jsme vyžrali všechny stromy. Takže můžeme pokračovat. Třeba tady. Potřebujeme další dřevo. No a takový Frostmire si bere 7 jídla, takže teď když máme 50, s tímhle to je 57. Takže počítám, že ještě takové 4 virmy budeme moct vyrobit. Doufám teda. Mluv, hlupáku! Tak by mohli mít nějakou schopnost, jak se léčit. Dávej si pozor. No teda, mluv, hlupáku. Že bychom mohli tady použít Arthase. Wow, tak ten léčí dobře, jako to. A konečně. To je super. Sice jako mu to bere manu, ale. To by šlo. To nevadí. A máme Frostvermy zase zdravé. Zase na nás tady někdo útočí. Ale tady už jako 5 Frostvermů, proti 5 Frostvermům bojovat, to už není něco jednoduchého. Mám jediné přání, sloužit. Tak ještě ano, tohle opravíš, vrátíš se zpátky. Samozřejmě. Potřebujeme další dřevo. Nemáme ani tak problém se zlatem, jak by se dalo čekat. Jako právě s tím dřevem. Stanu se vašima očima.
Teoreticky chom. Není tu něco v pořádku. Tady mi nikdo poručil. Říkal jsem si, že bych vyrobil ještě jeden, nebo ještě jednoho stína. Aby jako tady byl v té základně a skautovali pro mě. Ale to asi nebude moc potřeba. Či můžeme tady vyzkoušet naši novou hračku. Letku Frostwyrmu. No a zaútočíme na tu základnu takhle pěkně zezadu. Je to velká výhoda, že jsou, je to jednotka letecká, že se dá vybrat odkama zaútočí. Nevýhodou je, že ty jejich vlci umí házet ty blbé sítě. Naštěstí v momentě, kdy umřou, tak je jim to platný. Teď jejich pánové čepelí, nebo jak se ten hrdina jmenuje. Jako v originále je to Blade Master, to vím naprosto jistě. Mají tu nepřímou schopnost, že rozdělí a jsou z nich jak kdyby tři. No nic. Tak. To je právě ta jejich skvělá schopnost. Jo, že dokáží ty budovy zmrazit. A díky čemuž ani věže nestřílí. Ani budovy nevyrábí a takhle se dá krásně zničit celá nepřátelská základna. Pokud teda nemá nějaké extra otravné jednotky, které právě třeba hážou ty sítě. Ale jeden Frostwyrm dokáže jednu věž bez nějakých extra velkých problémů sundat. Sice to bude trvat, ale díky tomu, že právě ji zmražuje, tak to není problém. A když je jich 6, tak to jako taky není problém, protože poškození už mají takové, že nepřítel neudělá nic. A tady má nějaké peony. Zajímavé, že takový jako obyčejný peon vydrží od draka dvě rány, takže od 6 virmů. A věra. Vždycky zajímá, jak jako oni tu věž... Věž zničí, jako... Jestli to hlášení vždycky přichází pozdějíc. Kde má být prolita má krev? Tak bude vykonáno. Tak, tady nám vypadla kniha síly, která přidá Arthasovi sílu. Zároveň mu tím zvýší i životy. Mrazivý smutek hladový. Tady si přidáme další věrmíky. No a takhle bychom samozřejmě mohli vyničit všechny. Tady mi nikdo poroučet nebude. Všechny ty základny, zabít jejich hrdiny. Nebyl by v tom až zas takový problém. Ušetřili bychom s tím hlavně to, že na nás nebudou potom útočit. Takže můžeme tady doničit ty hnědé budovy. Pak se přesuneme tady na tu... No, ona je to nějaká šedá. Tak na tady tu šedou základnu. Tohle už je ta pravá síla ledových virmů. I že zajímavé, že na to foukají jako kdyby ledově a přitom ta budova začne hořet.
hlavně zničit dělníky, ať se nemůžou znova vybudovat. Teda počítač to asi neudělá. Ale člověk by se z toho určitě ještě nějakým způsobem dostal, kdybych ho nechal být po tom, co mu zničil nějakých pár budov. Za řepku by měl suroviny a tak. Ale multiplayer jsem hrál jenom vždycky s nějakýma kámošema. Většinou byli teda lepší než já. To bylo v době, kdy jsem byl hodně mladší a hodně hloupější, co se týče her. Navíc vždycky hráli za orky a z mojí strategií za nemrtvé se právě takhle jako vystavět na Frostwyrmy, tak vždycky vyhráli tím, že mě rašli nějakýma grantama nebo něčím takovým. Tak jak jsme na tom, jo. Máme i posledního Wyrma, co se nám vleze do populačního limitu. Vesmírci prolomili naši obranu. Oho, až takhle, jo. Můj život za Nerzu. Pojďme s tím drakem trošku vyříkat. Vesmírci prolomili naši obranu. A vydat, tady jsem zapomněl ještě jednoho. A jo, oni tady mají katapulty vždycky, tak to je pak jasný, že mě zničí věž. Tady síle Frostwyrmů už se nemůžou ale rovnat. Takže kteří to byli? Určitě to byli tady tihleti. Takže se na ně poletíme podívat. Takže prvně zničíme tohodle. Strategicky. Mělo by to teda nějakého léčitele, který by nám ty Frostwyrmy léčil. Ale v momentě, kdy tady zničíme. Jo, tady mi dopadla kniha inteligence. Tenhle ten Frostwyrm, no nebo nějaký Frostwyrm to prostě nedal, protože přeci jenom i oni jsou smrtelní, nejsou úplně jako, že by byli úplně jako overpower, že by je nic nezabilo. Ale to nevadí, prostě od toho jich máme několik. Samozřejmě by možná bylo dobré jim nejdřív zničit ty střelecké jednotky. Ale přišli jsme tady o dva Frostwyrmy. Dobře, o tři. Ale oni přišli o celou základnu. Teda ještě ne, ale určitě oni brzo přijdou. Jsou jezdci. Tohle jsou taky jezdci. Jo, tak to je jedna skupina. Tady máme další knížku. Vidíme, jak to peon se snaží opravit. Je to knížka inteligence, že ta by se hodila Keltuzárovi jakožto čaroději. Ale tuhle misi dojedeme jenom s Frostwyrmama. Potom u dalších misí uvidíme, ale myslím si, že není až zas taková jako potřeba to sbírat. Přece jenom u nemrtvých nejedu na hrdiny, jak jsem jel třeba právě u lidí. Kdybych mohl, tak ty hrdiny prostě tak někde nechám asi umřít. A kdyby ten, myslím, že nezabírají množství potravin. Odkud ty jsi tady? Jo, on tady má ještě výrobnu.
výrobnu samozřejmě zrušíme. Potom co tu má ještě jeden šamanský stan a jednu věž. Takže s věží se vypořádáme hned. Šamanským stanem hned poté. Mohli by teda lítat trošku rychleji, ale mezi tím doplníme naše stavy. Tady naklikal do fronty, protože stejně jich nevyrobím víc, než mám právě ten populační limit. Ale aspoň se začne vyrábět v momentě, kdy mě nějaký zase umře. Zlatý důl je téměř prázdný. To je nemilá situace. Ale to nevadí, to nevadí. Protože zlatých důlů tady máme několik. Přesně, tedy dva. No. Vrátíme se tady do základny. Zatracení jsou připraveni. No počkáme, no. Doléčíme naši armádu Virmu. Naše jednotky. Co zase? Přesně tak, co zase po mně chcete? Já nejsem žádný léčitel, já jsem rytíř smrti. Mrazivý smutek hladový. Teoreticky bych Arta se mohl tahat s nima, ale jako jediná pozemní jednotka by to měl asi dost krušné. Ze sebe udělal tanka. Předpokládám, že další nepřátelská základna bude ještě tady někde. To je právě ta modrá. Protože červená hlídá tu bránu. Tady ta šedá, nebo světle modrá, nebo co je to za barvu. Tak je tady. Tady no, prostě tady. Ta modrá bude, no dobře, tady jsou trolové, tak tady je nějaký ten prsten ochrany, který bych samozřejmě taky mohl vzít. Zvyšuje brnění, takže nižší útok potom do hrdiny. Mě spíš zajímají ti modří orkové. Takže prsten tam nechám asi ležet. Já jsem ty artefakty doteď nezbíral, tak s tím začínat asi moc nebudu. Teda tady je nějaký mostek. A máme modré orky. Tak mě ničí ty věže, mě začíná štvát. Naše vojska jsou napadena. Takže jsou napadené, je sice pěkné, ale tady jim zničíme jejich skauty. Zlatý důl se zřídil. Můj život za Nerzhul. Mám jediná řáda. Sloužit. Jo, a tady ta modrá základna je asi nejslabší. Jinou jsou to jenom skauti, nejsou to praví válečníci. Můj život za Nerzhul. Můj osud je spečetěn. Respektive tak bude vykonáno. Zaberem tenhle ten důl. To je právě ta nepříjemná vlastnost těch Blade Masterů, že se dokáží takhle rozdělit. A pak nevíte, po kterém střílet. I když teď to byl zrovna ten správný, takže tady po něm zůstala ta kniha obratnosti. Vidím, že ti modří nebudou absolutně žádný problém. Podřídím se vaší vůli. Tak, tady mě zbylo 20 000. Zůstali tady i můj osud je spečetěn. Nějací peoni. Můj život za Nerzhul. Ale na peony mi kašlem, oni stejně nic neudělají.
Tady to bylo taky všechno, takže teď ještě vyničíme. Tady máme ty draky, z těch by taky mohlo padat něco zajímavého. Tady samozřejmě přidáme naše útočné jednotky. Tak, tady je 20 tisíc. Tady už nevím, kolik je, protože jsem se nepodíval. Tady taky bylo kolem 20 tisíc. Takže to bychom samozřejmě mohli... Tady mi nikdo poroučet nebude. ...mohli využít. Tak. Tady draci taky nebudou žádný problém, protože je to klasická férovka. 11 mých draků proti 4 jejich, z toho jenom jeden je zhruba na stejné úrovni. Takže vidíme, že opravdu žádný problém. Amulet života schopnosti. Bude taky pravděpodobně přijímat nějaké životy. Takže tam vyšleme Arthase, aby to... Bezvěrci prolomili naše obrázka, jsou napadena. Aby to sebral. Z ním tady odrazíme naší útočnou jednotkou. Nepřátelský útok. Nikdo poroučet nebude. No vidím, 150 životů, to se hodí. Konečně. A konečně. Samozřejmě mohl bych tady dostavit ty věže a takové věci, ale... Mluv, hlupáku. Mrazivý smutek hladový. Ale na to taky už zvysoka. Přeci jenom... Pojďme to dohrát. Pojďme dohrát tuhle tu misi. Pojďme dohrát kampaň za nemrtvé. A vlastně my budeme jenom v půlce hry, když tohle uděláme. No, dobře. Tak, tady jejich hrdina. Toho taky moc nepředvedl. Vypadá to, že jejich jezdci nemají sítě. Nevím, jestli je to jako možný nebo ne, ale vypadá to tak. Protože už dávno by na mě házeli. Nejdřív zničíme jejich kasárny. A jo, jmenuji se to kasárna, takže OK. Potom nám zbývají už jenom červení, což bude samozřejmě to jak kdyby nejtěžší. Takže možná... využijeme sílu našeho hrdiny. Jenom má tady tu bezbožnou auru, která obnovuje všem přátelským jednotkám v okolí rychleji z životy. Takže uděláme takhle jako takovou úplně elitní jednotku. Frostvirmu a... Vidíme, že po Arthasovi všichni jdou. To by šlo. Sakrále ličku. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. A konečně. Teď mrazivý smutku. Udeř. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Konečně. No. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Když jsme tady, tak tu knížku vezmem. Konečně. A tady konečně. Máme ještě věž. No. Tady mi nikdo poroučet nebude. Hej, Arthase necháme, ať
si ničí, co chce. A my půjdeme tady vyničit červené. Se stáhnem, abychom se nalákali toho draka a nebyli úplně pod dostřelem té věže. Naše vojska jsou napadena. Vidíme, že fakt ti červení jsou dost nepříjemní. Ví kde co. Tak jejich věž už neumí nic, protože už prostě není. Ale mají ty červené draky, což je zásadní jejich výhoda. Co zase? Takže povoláme tady našeho léčitele. Sakrále ličů! To by šlo! Teď mrazivý smutku! Udeř! Pochválená pochvala! Tady jubej, to se budeme muset... se usekat. Respektive udýchat, když se budeme bavit tady u našich dracích. No, tohle je to nejhorší, že prostě on se rozdělí v momentě, kdy je skoro mrtvý. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Zkusím to takhle. Mrazivý smutek hladový. Já se aspoň povedlo. Konečně. My máme knihu konečně. Vědění. To přidá... Nevím úplně co, konečně. Ale prostě něco přidá. Velmi překvapivě. Dávej si pozor. A jediný, kdo to teda schytal, je Arthas. Hlavně zničíme výrobnu a draky. Naše vojska jsou napadena. Co zase? Výborně, tady se dává na férovku s jedním žumpem. Dávej si pozor. Co zase? To by šlo. Tvá bolest se stane legendou. Postarám se, aby si trpěl. Dávej si pozor. Já prostě to Arthas se do toho boje nechci moc tahat. Přeci jenom on jako jediný to asi schytá. Tady tohle zničíme. Tvá bolest se stane legendou. To by šlo. Vlčí jezdec. Po jednom Frostvirmovi na každou věž. Tady mi nikdo poroučet nebude. Teď mrazivý smutku. Mrazivý smutek hladu. Poslední je tady hlavní budova. Pak už tady bývají ty farmy, ale... jsou to prasečí farmy, takže... ty myslím ničit nebudu muset. Tady potom zůstali nějací ti trolové, ti by určitě taky měli nějaký pěkný artefakt. Tohle by bylo. No já, těmhle bylo konce 30 000 zlata. No, tak to vypadá, ty farmy asi fakt budu muset zničit. Co zase? A konečně. Tak, Arthasovi tady přibyl level. Kel'Thuzan říkal, že si tady potřebuje promluvit, no tak ho sem pošleme. Tak, všechno červené na mapě teda vylikvidujem. Ne, že bych teda, nemyslím si, že bych musel zabíjet ty peony, ale no, už jenom tak z principu, přece jenom jsem velký a zlý. Nemrtvý, vyvolený král, samotného krále ličů. Tenhle tábor stráží bránu démonů. Rychle ty orky odstraň, ať se mohou spojit s pánem démonů. Hele, Kel'Thuzan, já nechci nic říkat, ale... já myslím, že už jsem je odstranil. No,
Dobře, opravdu jsem musel zničit všechno. Zvířata jsme pobili. Prána démonů je naše, Liču. Tebe vzývám, Archimonde. Tvůj pokorný služebník žádá o slyšení. Volal jsi mé jméno, nepatrný Liču. A já přišel. Ty jsi Kel'Thuzad. Je to tak? Ano, převeliký. Já jsem vyvolavač. Tedy dobrá. Musíš najít ještě jednu zvláštní knihu. Je to poslední zbývající kniha kouzel Medivha, posledního strážce. Pouze jeho ztracená zaklínadla mají takovou sílu, aby mě přenesla do vašeho světa. Kde bychom ji měli hledat, převeliký? Najděte město smrtelníků Dalaran. Tam se ta kniha nalézá, za soumraku. Přesně za 3 dny začneš vyvolávání. Tak, to by bylo. Dám zase ukončit misi, podíváme se, jak dlouho to trvalo. No, 46 minut, už to není tak super, jak to bývalo. Třeba mise za 5 minut a podobně. Ale naprosto skore, jako, jsme přejeli. No a pak je tady kapitola 7, obléhání Dalaránu. A mám pocit, že to by měla být snad poslední. Poslední tady za nemrtvé, no možná je tam pak ještě jedna. Když nevím, nevím. No uvidíme, necháme se překvapit. Vy to zjistíte za týden, teda za necelý týden, protože by měl být čtvrtek místo klasického úterý. A je to proto, že když já to natáčím, tak je úterý večer. Prostě jsem nějak nestíhal. Trošku se mě to zkomplikovalo ještě s ostatníma věcma. Ale tím vás nebudu zatěžovat. Jenom prostě došlo k takové té menším prohození, když prostě v úterý Rimworld, ve čtvrtek Warcraft. Mělo by to teď už bývat naopak. Úterý Warcraft, čtvrtek Rimworld. Případně nějaká jiná hra, dokud nedohraju Warcraft, pak až zase dohraju Warcraft, tak úterky dáme nějakou hru, co vy si vyberete, vy si odhlasujete, ale to ještě daleko. Takže příští týden, v úterý, doufám, bude kapitola 7, obléhání Dalaránu a 15. epizoda ze hry Warcraft 3. Mně nezbývá nic jiného, než vám říct to na moje klasické nazdar.